Držte huby, sestry! Ticho, nevidím! Teď si jako můžete zakřičet, ale pak už buďte sticha. Tak vítám vás na Izolepa, ahoj! Ahoj! Tady je to už 16. ročník, takže už 16 let se tady scházíme, což je úplně super, protože 16 let se známe, to je báječný. A je to 10. ročník tady na Marině Orlík, takže musíme poděkovat Láďovi, ale ten tady asi teď není, ale až bude odpoledne, dává Vojku. Takže 10. ročník na Marině, to je taky úplně úžasný, takže děkujeme Láďovi. No a děkujeme celému Kolinciar týmu, který mi tady pomáhá každý rok. Takže tamhle slečné holky, všechny holky tady. Dámy, tedy, a než jdeme k závodu, tak si dovolím malinkou propagaci Kolinciar klubu. Takže kromě Izolepa, to děláme, začínáme na Slapek Sapce, jo. Kdybyste náhodou někdo dělal na Slapek. Potom zařízíme šampáňka, to bude už 20. ročník, takže Kolinciar klub funguje 20 let. Takže vidíte, co jsme všechno vydrželi. A Kolinciar klub kromě jinýho hlavně, no, že? A tady s tím se známe jako už 40 let, ale... Vypadá nám. Ano. A kromě teda jiného zajišťujeme lodě, pronájem lodí zajišťujeme. Takže kdybyste na moři, takže kdybyste někdo chtěl jet do Chorvatska, do Řecka, do Karibiku, do Thajska, takže kde si budete schánět loď? Jedině u Kolinciar klub. Takže abyste, máme nejlepší ceny, nejlepší lodě, samozřejmě jako všude všichni. Takže, a nejlepší posádky, taky děláme kurzy jachtingu, takže kdybyste chtěli kapitánský průkaz, tak to taky zajišťujeme. Takže zajišťujeme lodě, kurzy jachtingu. Takže abyste věděli, že Kolinciar klub dělá nejen Izolepu, ale že jezdíme hlavně na moři. A jezdíme taky do Thajska, do Karibiku. Do Karibiku teď jedeme v březnu. Kdybyste někdo jako neměl posádku a chtěli do Karibiku, tak máme tam tři katamarany Lagoon 42 a bereme lidi do posádky. A kolem Vánoc jedeme do Thajska. Kdybyste někdo chtěl se připojit, takže se připojte. Jo, a příští rok na podzim jedeme na Seychely, kde to je, teď si tady někdo, ne tady, ale zrovna se objednali na podzim 2020 Seychely, takže taky scháníme lidi do posádky, takže na druhé katamarán. Takže